Teď. Tak čau to lidi, tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího, u prvního dílu nové série. Jak vidíte, tak jsme založili Skyblock, byl to teda Zakirův nápad, že tady můžeme začít hrát, no. Tak já jsem s tím souhlasil, říkal jsem si, že to bude docela taková příjemná změna, že to můžeme na chvilku zkusit a uvidíme, jak nám to půjde. No, je to teda mapa někde stažená z internetu, co Zakir našel. Odkaž to vlastně stavoval, to máš tu to nebo někde z nějakého serveru Minecraftího. Z nějaké stránky na mapy z Minecraftu. Jo. A požáš mi ještě tak potom prosím tě odkaz, aby jsem to třeba dal do popisku videa. Já nevím, či to bude ten jistý, nebo si nepamětám, kde jsem to stěhoval, to celkom dlouho. A jo. Jinak, jestli se nám to všechno podaří, tak tady v rohu napravo vidíte Zekirův obraz, že se rozhodl, že taky bude natáčet, takže vlastně tady budete mít dva pohledy, takže třeba když bude nějaká, třeba když budeme v Let's Build, tak budete moct sledovat, co dělám já i on, že jo? Chce tě aspoň nebudu muset ptát, co teďka právě děláš, no. Takže ta natáčíš, jo? Teďka je to v pohodě, FPSka? Jo. Jak mě jsme říkali, jsem na začátku trošku problém, protože jsme tady měli, že se Zekirovi nedařilo připojit na server, díky tomu, že měl Optifine, ale teďka se teda jde bez Optifine, tak snad ty FPSka nějak dobře pojedou. Jinak před chvilkou tady krásně stěžil, ale Zekir to musel vypnout, aby se mu FPSka trošku srovnali, že jo? A ne, ale jako mě to ještě opadl, onže skoro nic nebylo vidno. No, tak asi můžeme začít, ne? Já už nebudu dál okecávat, nebo chceš ještě něco říct? Ne, ne. Tak jo, tak já pouštím stopky, stopky běží a můžeme jít na to. Tu, asi ten blok pod čestkou nechaj. Dobře. Co to máme? Máme tu lávu a led. To byl asi nějaký ten generátor, ne? Cobblestone-ovej. Když tak skácím ten strom, jo? No, ještě ho odstaváme, aby nám se plinky nepopadaly dole. Dobře, tak. Já ti pomůžu tady kopat nějakou hlínu. Aby nám nějak nespadla. Dobrý. A já to dotáhl nějak obestavě, tam to zase je tak. Tak, mě hlína došla. Kolik máš ještě hlíny? Už. Počkej, kdo tady zasahuje? No, tak tady to bude ošemetný, ta jedna strana. Ale tak ještě si vykopeme. Jo. Trochu na ten kobu generátor, že už nepamětám si, jako to bylo. Já něco nakopu ještě. Já, tady už je bedrock. Tyto kraje tu, tu daj naspäť. Co? Tu daj naspäť ten blok. Teraz nevím, jak to už bylo, to bylo. Tak. Tak, jak to vychází teďka. Dobrý, tak mělo by to být celý obestavěný zhruba tak, ten strom. Tak mám ho teda pokácet? Jo, můžeš. Tak jo, já jdu na to. Máš ti nějakou hlinu? Ne. No toto potom. Tak já to potom sadil. Mám ten. Škrt, a mě sosně. Tak jo, mám 6 dřeva. Já to dám zatím tady do čistky. Kdybych náhodou spadnu, protože já jsem na to takový antitalent tady na to. A mám první sapling. Druhý sapling. Jú, tady je díl. Třetí. A víš, nedošáhnu tam. Jo, došáhnu. Ale tam nedošáhnu na ty poslední tři. Já jim. Mám si schodil, mám tři saplingy. Dej jich tu radši. Kolik jich máš ty? Ani jeden. Zapadá sluníčko, nemám dát ještě den? To tu nevodí. Tak jo, když já budeme pracovat v noci, ale to povíš tak zasvětlím třeba to video. Dobře, já mám brightness na max.
A jaký ale. Přece jenom to video tam potom nebylo dost tak tmavý. Máme co? Jsou ty sapingy? Led a lávu máme. To dám asi. Jinak rozhodující slovo tady se teďka ze začátku bude mít Zekir, protože já jsem Skyblock už asi rok nehrál, takže už si moc nepamatuju, co se tady všechno má dělat. Tak to nějak popíš, nějaký ty základní první postupy. Co, jak, Tak proč. teda si doufám, že to robím dobré. Počkat. A tu bude muset díra. Doufám, že ten bok. A tak spadlo, to nevadí. Tak mám tam dát Teraz nějaký. spacha, nebo tam Počkej. idem do dělavu. Ach, Dobré. dobrý. A? Aha. Dobře, no. Tak a... Co No teď? tak to by se to malo robit. No to zamrzlo, to nevadí. To nevadí, že se dá... Jo, mám se tam sotil. Naštěstí nemám nic u sebe, ale i tak. Ale co, jako tady s tím? Tak já si dám kreativu a budem to A muset. víš, jak zacpat tu díru tady tu? Nebo víš, jak zacpeš? Počkej, ale tak to by se to malo robit, si myslím. Počkej, ještě Ale jsme raz to tam nesli. vyzkouším. Počkej. Teď to teče dolů. No, jsem si to zrozuměl. Teď tam ta lava teče dolů. A vypadá to celkem zajímavě. Rozbit ten led. Já momentík. Dobrý už. On dostal sám, ale neteče. A už to tady. Teraz, když to odkopnem, tak to zajde tam. Zase máme obsidian. Počkej, má být ta láva tady v tom jednou? Kdyby to jako mi nateklo do rohu? A jestli to právě nevznikal takový obsidian? Nebo jako já nevím, ale mám pocit, jestli tam nemá být takhle. Spustila jsem do rohu tu lávu. Jsem tady do toho. Se to urobí takto. Teraz to vyzkouším. To je fail. Rozbit. Jo, teďka vlastně to tam nenateče už. Dobrý, funguje to. No, tak a máme to na tom bedroku. To nevadí. Že Nebo vadí máš to bedrock, něčemu? takže že máš kopat a nemusíš spouštět tlačítko. Jo. Jo. Počkat. Krát ta díra je tady docela nebezpečná. Ale dobrý, ona Tak ta voda teče i níž. toto vyhodím, aj toto. Když to vypadá zajímavě, ta láva na tom konci té vody. Tam byla. Si dám naspäť. Tam je nějaký písek. A tam je další čistka, co se předtím, ta předtím ani vidět nebyla. Už ji vidím. Co je tam už vygenerovala. Já to mě vidím, ale na něj všude dohlédnout, aby se to nelogovalo. Je tam kaktus a vedle něj je čestka další. Počkej, ono tady zamrzá, to není dobrý. To se urobí tak. Chtěl by to... Zara? Počkej. Dobrý. A ty vlastně sněžný bajom. A, výborně. Nemalo. A tu, když to spadne, no, tak to vyplave. To Alebo když jo. na hrbi spadneš, tak máš vodu. Tak já idem kopat. Jo. Vykaj, to budeš mu dělat všechno tím, že já si to fakt moc nepamatuju. Tak teda aspoň nějaký stack kovů by se hodilo, bo, aby jsme se No. to rozšířili. Já jsem tě teďka jeden sebral, tak já ho dám do čistky. Některé zhoria. Urobíme si. Dej mi ten jeden kobol. Je v čestce. Do čestky už jsem ho dal. Nefungovalší. Toto necháme, ten krompáček. To máš. Díky. Tak ještě zkusím chvilku kopat. Tak já tento jeden domů zpět. Kde ti pomůžeme, to jde rychlejší. Ten drevený tam nechám, potom můžeme palit.
Můžeš to vždy držet na tom bedroku. Jo, to vím, že já mám čas lagy, že chvilku trvá, než se mi tam ten kámen objeví. Další zásoba, 11. Stojí tam. O, já jsem teda skoro spadl. Vidíš? Aby si to bral. Dobrý, mám. Ten co asi spálil? Mám. A já taky zabarím něco. Ne, ten spadl dole. Aby si ho zabral. Já jsem ho nesebral, spadnu dolů. Mě to kolísá z 35 na 30. To je 19. A to tím nepozerám na to. A tak dá se to. Jo. Tam je stabilních 30 FPS teďka při nahrávání. Tak kdybyže jsem na druhém počítači, tak mám stabilních 120. Možná já jsem teda na jinom, protože na druhém je Minecraft. Nevím Jo. proč. To budeme muset asi preinstalovat. Kolik máš těch cobblestone už? 20. Tak aspoň posta, jako si to trošku rozšíříme. Jo, já už jsem dával, myslím, nějak 10 do čistky nebo kolik. Já ti hodíme ty moje. Třicet čtyři teďka s těma tvejma. 35. To jsou Kolik ty jich až je? 11, tak si jich nechaj pro sebe. Jo. Mám je 46. No, co to chvíli tak máme. Takže tak až jí prskne krumpáč, tak ti mám ještě ten svůj. Já tam mám ještě polku. Jestli zapnu to. Toho mám ještě v zeleným. Tu durability, že kolik kopnutí mi ještě ostává. To zapíná F3, H. Jo. Padesát osm teďka. No, já už spadl dolů. Skočím za ním. Tak já ti hodím zase ty moje. Tak, stack a jeden teďka mám. Tak. Dobré. Tak já jedám do Nevím, určitě by čistky. jsem Abych... nezastavil tu lávu radšej. A potom to nebude světlo. Počkej, tak já vezmu někde hlínu, kde vezmu hlínu. Počkej, něco tady? No to já vedu už. Tak. Tak vlastně teraz by se malo to robiť, že si zabereš iba jeden cobblestone. Alebo nějakých 5. Vlastně my tu máme tu vodu a... No. A po té vode se bude spouštět a podstavíš toto tu a potom si toho jenom můžeš zobrať. Jo. Tak já Mám to. jdem na to. Jo. A máš nějaký šutry teda? Hej, hej. Já jsem to tu raz robil a jsem si nad... Jsem mohl zabrat víc. Jsem si na tu vodu nedal bok a mi to zamrzlo a jsem spadl dole. Tak se zase dá bok nad tu lávu, aby jsme tam třeba nespadli. A to je taky dobrý. Super. Ukáž, jak jsi to tady udělal? Dobrý. Káru do zpátky. Dobrý, jsem tam. Potom tu vodu budeme museli presouvat vždy. Aby jsme si to celé podstavili. Jo. Já teď tak vysázím ty saplingy, jo, ať máme taky nějaký dřevo. Jeden, druhý, třetí třeba. No, to mi nesvázal moc dobře, ale... My Tak to potom. radši přesadím. Dobrý, mám ho. Tak. Nespadí, dobrý. Já se Druhý. pozám z spadku. Třetí. Dobre, idem po ďalšie. Ja si to budem brať po kúskoch, už mi neprišli ja Tak veľa. počkej, já ti hodím třeba půlku, kolik jich chceš? Neviem. Tady jsou nějaký. Bacha, ten spadne dolů. Máš? Dobrý. Dobre. Teraz asi nikdy nedostanem. Možno ešte. Ještě jich A máme ešte hej. 22.
teraz tu vodu treba presunúť. Niekde. No to máme. To vedro. Tak. No a teraz... Niekde tu by to... Počkaj, krásku prídeme si... Prídeme o jednu hojnu. Tak ja to môžem zabrať už v stadióne. Bacha! Tu máš vodu. Vodu, vodu, vodu. A mne nepojde to. Tu. Mám, dobrý. Počkaj. Tu zastavím. Je to už tak tady pod tím, jo? Co vyčuchuje. Já jsem tam dal, abychom tam nespadli. A konec se to na mě přece jenom drve. Takže radši tě raz zastavím. Tak. Díru. Počkej, jak teda... Kopím už nějakou tu hlínu? Počkat, teraz to tu dáme. Vlastně to by se mohla dát jít ta voda. Si to tu nějako ohradím. Počkat, jo vidíš, tak to urobím. Já tak to ne. Můžem to zabrat. Bacha, tady jsem omyl odkopal jednu, no tak. Jak díra. Teraz to tu zase odkopněm. Tak. Ty vole! OK. Spadal si? Jo. Co jsem pro sebe? Ten krumpáč a 10 hlíny. Tak ta hojina, no. Takže... Tuto ještě nechaj. Tuto potom podstavím, aby to nepadalo do... Počkej, jaká tam za tím hlínu, nebo... Tak... To... Teraz to odkopním. Dobrý. Tak. Dobrý. Tuto to můžeme kopnout. Tuto nie. To mi lava. Tak. Ten krupáč ani to nevadí, horší je ta hlína. No. Co jsem měl. No psa, jo. Spadnu. Tak. Já. Já vezmu tady tu hlínu, ta se může odkopat, ta se může odkopat. Tohle teoreticky. Tak. To ještě možný. Tohle se může. Ne, to ne. Dobrý. A zase nevědomu, že zatím ta láva. Toto to můžem. Toto nie. Může se tohle? Jo. Jo. Tohle taky? Jo. Čili tady to můžu odkopat? Počkaj tu, nevím, či je pod tým. Počkaj, se pozrím. Bo tu teraz nevidím cestu, co to tu odkopně. Tady jsou bacha, potom ty saplingy, jo? Ať nespadnu. Hej, hej, to je. Sa premiestním trošku. Kolik už máš hliny? Já jíka 19. What? Skoro mě zasadilo. Já to dám radši těbe. Ale co radši dám do čestky. No. A ten dopadne jako poslední, když jsem měl hlínu u sebe. Čekaj, teď teraz nevím, čeho tam mám, by tam být. Tam bude díra, ne? Ne, šutr. Čekaj, je tu, tu. Teoreticky můžu odkopat tuhle hlínu. Tam to ještě nie. Tuhle hlínu. Dobré. Tohle můžu odkopat. Až tam prosím tě šutry do toho rohu, tady, jak tam chybí. Už nemám, počkaj. No to už je bahujna. Tak... Já to tady jsou saplingy. No, tamhle ty vzadu bych jsem chtěl ty líny. Tady, tady tu můžu vzít. Mám. Je to pojď sem. Mohl... Mám jí. Dobre. 6 hlín dalších. No, radši do toho. No a teraz... To je už nějak podstavěné, takže... To tady necháme. Tak. A pak bude ta láva někde. Jo, tady je láva. Tak. Počkej, teraz to je. Tady ten. Tady ta láva, myslím. No ne, počkej, to je. Počkej, to vyteče sem po... Tak nedělal. Aha, tak jsme to...
posunuli. Tak to zabere. Teďka jsme tu lávu potřebovali teoreticky posunout to blok níž, protože kdybychom teďka odkopali tenhle, tak to vyteče sem dolů a skončíme. Tak. Je, sorry, jen tě hitnu. A to zase bude problém, posunout to dolů, tak tam máme zase ten bedrock. To taky bude problém tady to. Já to tak dám. A pod tím já dám šutr sem, tam není ta díra. Hlavně nezničit ten bok pod čestkou. Proč? Se vysype? Ne, iba ta trava tam. A potom by se nám tu nespawnovali zvířata. Jo. No ten crafting už je raz pod kod druhé drevo. Počkaj, pod tam tím, či je? Bok? Je. Tak jdem po to. Doufám. Dobre. Nejde znič. Tak, no a teraz? Teraz musím udělat takový koryto, ne? To by kolem toho. Tak z tej hliny to urobíme, potom to prestavíme. Ale tak to by muselo být obok vyšší zase. Já uklidím tu svoji. Počkej, načistky, jo? Co to je? Sedm hliny jsem uklidil. Díra. Co má to být? Spadlo to jedno. No a... Saplingy doufám, co brzy nejdřív vyrostou. Teď jsme to nějak celé posunuli a... to bude obok vyšší zase toto potom. Si myslím. A lavu ještě. Jo, já jsem udělal takový přístup menší, hop, hop. Dobrý. To bude tak. Čekat, tu dám lavu. Tu odpotřebujeme blok vyšší. Zkus to odkopat. Dobrý, chytil jsem dokonce i tu hlínu, co jsi odkopal. No. No a teraz to se dá tu. Potom to přestavujeme z kobu. Nám to i vyšlo, přesně ten bedrock. Jo, to je dobrý. Je to vedro a tu hlínu dám tu radšej. Už jsme si mohli urobiť pec. Pec? Tak já ještě tak vyrobím. Tak, já trošku nakopím. Mám jeden, mám dva, tři, čtyři. Tak to máš. Čekaj. Mám je, osm. A zmrzla nám voda. Pacha, zmrzla voda. Pryč. Dobré. To nevyteče. Počkat, tu třeba zase ten blok nad to. Ty vole. Nein. Mám pec. Kaj dám třeba... Čekaj, kam ji dám? Kam mám dát tu pec? Například ten crafting můžeš. Na crafting, jo. Tak je tam. Bacha, ale vyteče. Pozor. Musíme dát ještě hlínu jednu. Dobré, a teraz toto. Dobré. Já jsem udělal jenom takový provizorní vstup, aby jsme se když tak dostali k tomu. Tu je toto. A zase bude noc. Počkej, tady je tráva, čuj. Co bych neznal? Můžu odkopat tenhle ten blok? Tak počkej, já vím, jak to urobím s tou lávou, aby svítilo, aby mi zde nespadly. Už vím. To dám tak. Počkej, jak to jsem dělal, co já myslíš, to tam být. To si mrknu. Aha. Dobrý. Nespadnem? Tak to tu nechám. Nakopím si tak stack a pojďme k tomu ostrovu, který teraz nevidím. Já ho vidím. Přímo na ně koukáš teďka.
je v podstatě furt rovně. Od tohohle, co teďka postavil z toho cobblestone, tu ochranu, tak od toho je to v podstatě furt rovně. Možná potom nevím, jako to třeba podstavať, aby vlastně to nespadlo. Protože když se toho dotkneš bokom, no tak to spadne ten piesok. No. Asi budeme muset jít. Asi to tam si potom tam větší dohlednost, si se trošku bude lagovat, ale. No, tak když tam? Já ještě. Hojnu dám tu. A je to vedro. To mi chvíli oprasně krompač. No budeš kopat ty. Dobře. Dáme tam myslím. A vypadá to, že se na ten ostrov zajdeme podívat možná až v příštím díle, protože už máme nahráno 24 minut. Je to tak, vidím, že to dneska dokopeme, něco nakopeme a končíme to asi. Jak to dám takto, to by to mělo vždy fungovat a ty bloky jenom spadnou tam ani celkom dole. Uvidíme. Tady máš pak za sebou, jo? Kaho seberu, ať se nespawne. Jo, ty si to šel. Já mám jeden, ten uklidím. Tak to dám. Akorát je škoda, že některé bloky se spalují, jak by to jedině jak urobiť, aby se to nespalilo. Ještě jedno kopnutí. Aha, tak. Už. Praskou kumpáč? Mhm. Tak já už tak teďka vystřídám. Já si to budem topit. Kopaj. A tím kamenným kopaj, ty to nechaj. Ten potom spalíme v peci, ne? Bacha. Bacha, bacha, bacha. Pohoda. Tak já to uklidním a vezmu si kamenej teda, no. Tak ten to se dá spalit. A dáš mi tady ještě prostě nějaký kamení? Mám jeden. A já zatím prepálím tu drevo. Máme tři. Jim si to postačí. Až je tam šel prostě nějaký šuter, mám jeden. Díky. To přesně potřebuju. Raz, dva. Raz, dva, mám tři. Jeden čarkou. Tak, a mám kumpáč. Stone pickaxe. A jdem kopat. Joj. Nenepadej, dobrý. Zapojí. No tady budeme odkopl hlínu. Tak teraz už iba potrebujeme drevo. No. Mier na ten bedrock. Jo. Akorát, že jsem tady budeme odkopal hlínu. To bylo to tvoje samý držení tlačítka. Mier dole na ten bedrock. Máš to vždy držet. Čekala jsem to držel, odkopal jsem tu hlínu a ta hlína spadla. Tyto sapoingy dám asi nižšie. No to naše. Tak. Tak. Tak jsem to spálil. Pojď mi odkopať blok. Jsem se preklikol. Oh, lak. Lak? Jako jaký lak? Serveru nebo hry? Hry. Pojďme odkopat toto. Chceš to odkopat? Toto. Ten to dáme tu. Počkej, aby nechytil potom, tak radšej ne. Dám ho tu. Tak. Beč mám. Já ti tak dám zatím svůj šutr, co jsem nakopal. A já. To tu zatělo. Tady je. Teď mám trošku lagy, 10 FPS. A dobrý, už se to srovnal. Nevím, co to bylo. A zrovna jak jsem ti dával ty šutry, jak jsem mi to tady docela slušně angoval. Tak jo.
Jinak nevím, jestli jsem to lidi ještě dneska neříkal, tak dneska máme 10. ledna, 3:15 odpoledne, nevím, jestli jsem to na začátku říkal. No, tak jsem to řekl, když tak teďka. Už jsem se na to zvyknul vždycky to říkat do videa, kdy to natáčím. Tam se těž překlikou, to je jedno, že to zase nějak už rozsloužím, například Ty tu. jo. Na chvilku se od... Chceš se odkopat, ten jeden shooter? No, můžeš. Tak na chvilku se otočím a... Tady máš ještě tak další várku shooterů, 25. A jdu dál kopat. A za chvilku mě Vlastně mě praskne tě kom... jsou na nějakých stránkách ty challenge, že no jako také, že co to musíš spravit na tom skyblocku. Jo. Také úlohy, se povedať. Takže například urob, nevím, co tam všechno je, bazén se mi zdá, postel, dom, postel a také. Jo. To třeba taky někdy můžeme vyzkoušet. Nevím, či to budou fungovat monstra. Doufám, že hej. No, tak uvidíme. Já jdem robit parkour. No, tak mě podarilo se mi. Nemám nic při sebe, takže pohoda. Ha. Já za chvilku odejde krumpáč, už je v červeným. Aha, z trhu jedině spadnout, když držíš shift. Co? Nic. Ty spadnu? A, ah, spadnu. Co z něho sebe? Nič. Ale na trhu jsem držel shift a z něj jde spadnout. No. Dobro vědět. Ne. Ty zase spadnu? Ne, já robím parkour. Zahrál bych si potom docela. Tady když dotočíme a dotočíme třeba ten let's build, tak bychom si mohli třeba ještě za chvilku zahrát další mapu. No, já jsem viděl takovou, sice jedna jedna pedvojka, dá se hrát i na jinou verziu. A to je celkom dlouhé, ale... No. Já to s kamošem hrál asi 3 hodiny. Ty bys si to natáčel trošku dlouhší potom, no. Ach. No, trošičku. Tak, za chvilku mě odejde krumpáč, počítám ještě tak 10-15 bloků a rupne. Tak keď si to zapni, to zrobili ty. Aspoň budeš vidět. Já jsem raz mal diamantový Tak, krumpáč. A odešel. Celkom prvý. Bol Odešel, takže chceš těch 58 šutrů ještě? Co jsem ještě nakopal? Tady jsou. Až na větší dohlednost, bude to možná trošku lagovat. Ale potom se děje ten nástroj. Že to na 5 například. A Půjdeš sem ještě tak prosím tě na chvilku vedle mě? No. Já chci mít screen do videa. Tak však se prosím tě postav jako já. Takhle. Východ slunce. Dobrý, díky. Dobré. Já chtěl jenom miniaturu do videa, když tak mám. Tak už vidím ten ostrov. A jde mi to 25 FPS. A čo dojem? Jo. No a teraz... Já mám v jaké té úrovni. Co to je? To bychom to musel... Pro mě jsme tak na stejno nebo maximálně oblok níž si myslím. Tak na to koukám na ten ostrov. Teď ho trošku vidím teraz. A... To se bude v pes, takže pohoda. S tom už jdem... Připravit. Mám ještě nakopat šutr, nebo to takhle zatím bude stačit? Nevím, či to postačí, ale tak to potom, když mimo kamery OK, já jdu za tebou. No, smeníš oproti tomu ostrovu. No, ale si to dám ještě tak, aby se to nedotýkalo, aby to nespadlo, protože až mi to spadlo a... Jo. Tak jak to si celkom důležitě, jako to druhá nespadne, ale... To si důležitý? To si všem poprvý. A jako na co se nám bude hodit ten kaktus, jenom tak? Tak na farmu a farbivo zelené. Jo.
Si myslím, že tam je aj takového, že všetky farby voľny. No tak to budem musel urobiť, že spadnem a položím tam bok. To Tak poč. robíme za Počkej, když kočku. tak dej něco. A nech si třeba jenom 5 bloků nebo nějak. Ale bacha, to nespadne. No a Mám budem to 5. urobiť. Dúfam, že sa mi to podarí. A okamžite tu donesiem vodu. Tak ja radšej donesiem vodu. Ty tu počkaj. Som to bude istejšie. A zatím zkusím dostat k tomu ostrovu. Ani nechaj to takto. Tak to je akurát ta dielka. Jo. Aby sa tam dalo potom ešte také schody urobiť. A tú vodu tam položíš ty. To vedro nespadlo, keby náhodou niečo. Ja tam to položím a... Tak ticho napríklad tento tu roh. Choď tu. Počkej. Jste necítím moc bezpečně. No. A Nebo tu. polož tu vodu na tento bok. Počkej, ja ti ju dám. Já to mám? Tak pozor. Zdako nespadlo. Aha, já dobrý, on byl jenom mrak. Mě chvilku trvalo, než se mě ta voda vygenerovala. Mám tam jít? Počkej, tak já to dám. Asi. Počkej. Tu. Dobré, a ještě asi jednu si zoberiem. O, počkej, teraz by to... Tak já ji seberu tu vodu. Dobré. Mám? By to vyšlo, by to bylo pod tým. Tak ještě jeden vlog. A kam teďka? Sem? Dej mi ten vlog a... Dám asi tam místo, tu těž. OK. Tu dej mi něco. Ještě. Co? Jeden vlog mi daj. Chytej. Budeme si házet se šutrama. Hop. No. Máš ho? Ne. Hoď se tu dole. Dobré. Teď. Jsi ma skoro trafil do hlavy, ještě jsem se uhol. No ano, vybíjená, co čekáš? Tak. A teďka ti zavřu kohoutek. Je. No, koukám, že ani nemusím. Spadnu? Ne, ne, za... Ne, já jdem hore. On se chytil. Já bych mě to tak zavřel. Poplav? Ale až budeš nahoře, jak ti to zavřu. No poplav, poplav. No už idem, jsem skoro tu. Je. Tak musíš. No, tak ale já se teda z toho nechytím. Lebo to jde pomalu, takže já zomriem. Je. Dobre, chytil jsem. Ty, však počkej. No, když nemáš ty věci, protože mám taky schodím. Ale mám u sebe ten kýbl. No, však to. Takže když tak přijdeme o kýbl. Aha, tam je. Pojď to zobrať. OK, ale ne, že mě schodíš. Dať... Tak s tým kýblom ne. No zober to, daj mi kameň. Nemám, tak já počkej, jak já tam skočím. Teraz by som ho tak hitol. Už žádný šutry nemáme, máme akorát hlínu a uhlí. A krompač máš? Ne, to mě prasknul. Dobre, ale tak já mi počkej, nemám tak já sem dám vodu. Uj, počkať. Teraz keď... Kde máš tam ty ostatné bloky? Jaký? Měl jsem jich jenom 5. Jeden spadnul. Jeden jsem ti hodil. A zbytek jsem tam postavil. Když jsi mě řekl, že to stačí. Tak si jich to nemohl stavět. Počkej, tak já jsem dám... teraz nemáme na krompač. No ale když nám vyrostou stromy, no tak dřevo budeme mít dobré. Tak tu vodu daj tam. Hop. Takže musíme očekat. Nemáme drevo. Ty už to všechno spotřeboval? A sněží. Tak to vidíte, jak to pěkně vypadá, když tady sněží.
Asi ho změřím tónu. Dobré. Myslím, že tady budeme mít bývo. Škoda, že nemáme lopatu. Myslím, že jsem tě shodil. S těmi gulami. Neškodně. Daj ti radšej ten naspäť. Kyblík? Jo, ty mě chceš schodit, je mi to jasný. Nie, ale No, tak je teda tam, chce. je v čísce. Ne, ne. Smejde, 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 smejde. Ne, spadni, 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 spadni. Máš No, trošku nie. lagy, ne? Nie. Mně se zdá, že se trošku Počkej, počkej, laguješ. počkej, počkej. Kde je ten? Daj ho nazad. Jo, já ho mám. Tady je? Ne, ne. Ne, ty, počkej, ty jsi ho zase zničil. A druhý. Čuvaj. Jeden. Druhý. Spadni. Počkej, počkej. Dáme toto na bok. A dáme si takový fight nakonec. Počkej. Počkej, jak já vezmu tu jednu hlínu. Mám ji. No, tak zobereme to. A dáme to sem, ne vedle toho. Kam to chceš dát? Tak to dáme tu. OK. Dva. Tři. Dej to tam. A jdem na to. Bacha, No. bacha, počkej, počkej, od toho saplingu, takhle. No tak on by nespadl, si myslím. No tak ty máš za sebou tu stěnu. Já vím, ty saplingy to byla jenom výmluva. Už skoro bodol. Ty taky teďka. Teďka ti zbýval tak hochu jeden nebo dva bloky. No těbe to tiež. Čekaj sa pojinky. To my sa neshodíme. No, no, udělal jsem od celky tu plochu, sakra. Ne! Tyjo, ne, ne! Ježišmarja. Bye bye. A vypadá to Něco. zajímavě takhle ze spoda. Ta naše No. podstava. S tou cestou tam. Da, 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 da. Ne, ne. Hej, Já já jsem kdybych. viděl jedného, no také video od jedného, kde robil nějaké domy. Nevím, jak se to volá ta séria. No a tam jeden mal zo Skyboxu úplně obrovský strom postavený. Jo. To musel dlouho, alebo to robil v kreatíve. Hej, za chvíľu zomriem. Mám iba 3 HP. Tři Nein. HPčka, tak pak musí umřít. Bo. Je, já jsem ho zabil. Jak můžeš umřít na písfu, sakra? Nie. Stoj, stoj, stoj. Ne, ne, ne. A, schodili jsme se oba, no to snad ne. A jsem mrtvý. No nic, tak už to asi ukončíme, máme nahráno 40 minut, počkej, nech to, nech to. Dobré. Tak jo, tak. Tak je to tam naspäť. Kam. Máš všechny tři? Jsem šikovný. Je. Tak to ukončíme? Buď tu, nech to je vidno. Tak Setko pěkně. kam chceš? Takhle? Tak to asi. Tak jo. Můžem? Tak jo, tím my se s vámi pro dnešek koučíme. Doufám, že se vám tady ta série bude líbit. Že to oceníte, že jsme si s tím tady dali teďka docela kou práci. Jsme si tady trošku vás možná pobavili ke konci, viď? Hlavně jak jsme se shodili teďka navzájem, to bylo, co myslím, nejlepší. Můžem tě bochnout? Co? Můžem tě bochnout? Ne. Když tak až ukončíme video. Dobré. Tak jo, tak my se s vámi pro dnešek koučíme a teďka půjdeme natáčet. Ten Let's Build? Nebo něco jiného? Tak já uvidím, či mi to půjde nahrávat, já mám opis, takže... Dobře, Tak tak uvidíme. jo. Tak my se s vámi pro dnešek koučíme a zase někdy. Ahoj. Čus.